Dobrý den vám všem, vítáme vás na našem dalším setkání s českým jazykem. Přivítám vás já a přivítá vás i Anička. Jsme rádi, že se s vámi zase setkáváme, alespoň takhle přes kameru. A dneska se budeme věnovat pátému slovnímu druhu, což jsou slovesa. My tady máme s Aničkou všechny slovní druhy za sebou, tak abyste opravdu věřili, že to tak je. Pátý slovní druh je slovesa. Podstatná jména už jsme si kompletně probrali a teď se tedy budeme věnovat slovesu. Už jsme si minule říkali, že slovesa nám říkají, co podstatná jména, co osoby, zvířata, věci dělají, nebo co se s nimi děje, veď Aničko. A zopakovali jsme si také, co všechno můžeme u sloves určit. A to jsme si říkali, že to je nejdříve osoba, potom číslo a potom čas. Takže zopakovali jsme si osoby, čísla a časy. A také jsme si říkali, že se budete učit později, že u osob se určuje ještě způsob, takže má to jít takhle. Osoba, číslo, způsob a čas. A že my budeme pracovat teď se způsobem, je to v oznamovací způsobu, takže ostatní podmiňovací a tak dále nebudeme potřebovat. Ano? Tak, minule jsme si také říkali, že když můžeme u osoby určit osobu, číslo a čas, tak je to sloveso určité, Aničko. A když nemůžeme určit osobu, číslo a čas, tak je to sloveso neurčité. Ano. A říká se mu také infinitiv. Ano. Neurčité. Já to teď dám Aničce, aby vám to dala na nástěnku, abyste si to mohli prohlédnout, připomenout. Tak. Takže Anička dá na nástěnku. Ano. Klidně si tomu stoupni a můžu. Tak, výborně nám to tam vezme. A dneska se budeme věnovat tomu, jak poznáte slovesný tvar. Slovesný tvar může být buď to složený, anebo jednoduchý. A my teď s Aničkou vám ukážeme, jak ty slovesné tvary rozeznáte. Takže já poprosím ještě Aničku, aby nám dala na tabuli slovesný tvar jednoduchý. A nechá tam Anička trošičku, ani nech tam malinko místa, protože si tomu budeme dávat lístečky. Trošku výš, prosím. Tak, ano, děkuju. A slovesný tvar složený. Tak. Výborně, a Anice poděkuju. A teď už se budeme věnovat tomu, kvůli čemu jsme se tady dneska setkali. A to rozeznávání slovesného tvaru jednoduchého a slovesného tvaru složeného. Tak. Abychom mohli začít, tak si nejdřív zkusíme nějaká slovesa vymyslet. Tak, Aničko, zkusíš vymyslet nějaké sloveso? Třeba? Co jsi dělala? Ležela. Ležela, Anička ležela. Poprosím Aničku, aby napsala na papírek ležela, aby to bylo rozeznat. Tak. Ležela a já si vymyslím zase trošku jiné. To, co ráda dělám, a to je čtu si. Tak. A zkusíme ještě nějaké, Ani? Tak zkus ještě nějaké. Co třeba? Pila, a když budeš mluvit o sobě, tak si řekneš pila jsem, výborně. A já si vymyslím sloveso bude psát, protože Anička píše a taky bude psát, výborně. Tak, takže teď jsme si tady vymysleli čtyři slovesa.
Udělali jsme to tak, že jsme si vybrali každá jinou barvu, abyste rozeznali, co psala Anička, co jsem psala já. A my si teď ukážeme, jak poznáte složený a jednoduchý tvar. Když si teď Anička přečte ty lístečky, ty, které napsala ona, tak tady má sloveso ležela. Sloveso ležela je jenom jedno slovo a určitě vám už dochází, že to bude slovesný tvar jednoduchý nebo složený, když je jenom jedno slovo. Ani? Jednoduchý. Tak prosím. To se k tomu přilípnout. Výborně, ano. Ležela. A teď zkusíme ještě další, co tam má Anička. Byla jsem. Takže, co myslíš, Aničko, bude to tvar jednoduchý anebo složený, když se skládá ze dvou slov? Složený. Složený, takže ho dej tam. Ano. Takže, Anička vymyslela jedno sloveso v jednoduchém tvaru a jedno sloveso ve tvaru složené. Teď zkusíme ještě zařadit ta slovesa, která jsem napsala já. Takže, nejdříve jsem napsala čtu si. A teď se musíme zamyslet, jestli je to slovesní tvar jednoduchý a nebo složený. On má sice dvě slova, ale to druhé, to si, je takzvané zvratné zájmeno. Takže já vám to sem napíšu. Zvratné zájmeno. Ono se mi to tam asi nevejde. Ale to si je zvratné zájmeno. A to se do složeného tvaru nepočítá. Takže u sloves, u kterých je zvratné zájmeno, si můžeme říct, že patří mezi jednoduché tvary. Dobře. Ano, výborně. A pak tady mám druhé sloveso, které jsem si napsala, a to je bude psát. A tady už budeme uvažovat, že to bude tvar jaký? Složený. Výborně. Tak ho tam, Aničko, dej. Tak a abychom si to vysvětlili úplně, tak jenom teď připomenu. Slovesné tvary jednoduché můžou být, tak jako Anička už napsala, ležela, čtu, psal, přečte, běhá a tak dále. Ale taky čtu si, nebo ptal se, nebo smál se, nebo smál, ano. Takže pokud je u toho slovesa ještě zvratné zájmeno, tak to patří do jednoduchých tvarů. Ale pokud tam je, a teď pozor, nějaký tvar pomocní slovesa být, a my si ukážeme jaký, tak to už je slovesný tvar složený. Takže my si teď s Aničkou zkusíme vyčasovat sloveso být nejdříve v přítomném čase. Takže první osoba, já jsem, ty, on, ona, ono, je. My. Jsme. Vy. Jste. Oni, oni, ona. Jsou. Výborně. A teď zkusíme ještě v minulém čase. Takže, já jsem byl, ty jsi. Byla. Ano. On. Byl. My jsme. Byli. Oni. Pardon, to mě vždycky vypadne ta druhá osoba. Vy jste. Byli. A třetí. Oni, oni, ona. Byli. Tak, výborně. A teď ještě k tomu budoucí čas, takže já budu, ty budeš, on bude, my budem, budeme, vy budete a oni, oni, ona budou. Ano. Takže tohle jsou pomocná slovesa, časovaná své infinitiv být, která se přidávají a budou patřit do složených tvarů. Takže, jestliže budeme mluvit v budoucím čase, já budu číst, já vám to se napíšu, já budu číst,
Vidíme, že tady je ten pomocný tvar. Já budu číst a bude to tvar, Aničko, jednoduchý nebo složený, když tam jsou ty dva? Složený, ano. A když ale napíšu, já si přečtu, tam sice máme to si, ale víme, že to je to zvratně zájmeno, takže to bude patřit do jakého tvaru? Jednoduchého. Ano, výborně. Takže pokud máme slovesa, která mají u sebe ještě zvratné zájmeno, se nebo si, tak patří mezi jednoduché tvary. Pokud máme slovesa, kde jsou pomocná slovesa být, budu, jsem, si a tak dále, tak patří do slovesného tvaru složeného. Ano? Abychom si to ještě teďka vyzkoušeli, tak si Anička ještě napíše, podle mě, já jí to nadiktuju, některá slovesa a zkusí je ještě přiřadit, ano? Tak, takže Aničko, zkusí vzít fixu, tam to bude asi líp vidět, tak. A zkus napsat sloveso pil jsem. Tak, výborně. Dej si ho na stranu. Tak. Čtu. Výborně, dej ho na stranu. Pak zkusíme ještě jednou. Budeme zpívat. Budeme zpívat, Ani? Budeme? Ano, nezapomínej, budeme. Tak, výborně, zpívat. A když už jsme u toho, je slovo zpívat ve vyjmenovaných slovech? Ne. Není, takže tam napíšeme někde. Ano, výborně, zpívat. A poslední, s kterým Aničku trošku potrápím. Bude malují. Tak. A Anička dopíše čtvrté sloveso a zkusí nám je potom zařadit pod slovesný tvar jednoduchý nebo pod slovesný tvar složený. Tak, Aničko, můžeš začít jen si jedno a zkus zařadit. Tak. Přečti nám ho. Čtu. Čtu. Anička si vybrala to nejsložitější, viď? Tak, kam ho zařadíš? Mezi slovesné tvary jednoduché nebo složené? Jedna. Jednoduché, ano, samozřejmě. Můžeš to tak, výborně. Ano. Dobře, tak zkus další. Tak, přečti nám ho. Pil jsem. Pil jsem. Tak co myslíš? Ano, výborně. Dobře, ano, máme tam to pomocné. Jsem, abychom mohli určit osobu. Dobře, a? Budeme zpívat. Budeme zpívat. Složený. Ano. Můžeš to klidně pod to, Andu, klidně se, no, nebo tam. Ano. A máme poslední. A nejdřív nám přečti. Jo, malují. Malují. Patří mezi slovesné tvary jednoduché. Tak, Andulka si s tím poradila, hezky dá, ani, padá nám to dolů. Zkus tam dát ještě prosím jeden magnet. Tak, výborně. Takže, Aničce se velmi dařilo, moc si chválím a předpokládám, že zrovna tak se bude dařit i vám. Takže teď si v tuhle chvíli to jenom zrekapitulujeme. Už umíme určit slovesa určitá a neurčitá, už umíme určit slovesný tvar jednoduchý nebo složený a k tomu si ještě připomeneme, že slovesný tvar, do slovesných tvarů jednoduchých patří i slovesa se zvratnými zájmeny, ano.
Ta slovesa, ta zvratná zájmena jsou proto, aby trošičku rozlišila význam toho slova, protože když řeknu čtu, tak můžeme předpokládat, že prostě čtu někomu něco někde a tak dále, ale když řeknu čtu si, tak čtu sama sobě. Přesně. Dobře. Tak, to jsme trochu odbočili a pak máme slovesné tvary složené a tam máme pomocné sloveso být, které nám také určuje, v jaké osobě to sloveso máme, protože když řekneme slyšela, tak se řekne, to je asi třetí osoba. Takže abychom mohli o sobě říct slyšela jsem, tak tam musíme použít to pomocné sloveso jsem, že jo, Aničko? A my jsme si tady vyčasovali to sloveso být ve všech třech časech, takže už umíme časovat sloveso být, lépe řečeno, zopakovali jsme si ho, abychom mohli poznat složené tvary a tady jsme si to zařadili. Tak, takže to je pro tuto lekci, pro toto setkání s češtinou, se slovesy, s jednoduchými a složenými slovesnými tvary. Pro dnešek všechno. Děkujeme a těšíme se na další setkání s češtinou.